Jo, čověci lidi, vítám vás u dílu prvního z Farming Simulatoru 17. Já jsem Kolsky Volsky, my jsme tam na YouTube 2 a než se to, ono se to musí načíst, proto se to ze začátku aj seká, tak abyste si nestěžovali, že mám usekaný. Pro mě si zaparkuju toto auto. Přece jenom ho tady nenechám jen tak hozený. Jak se vám říká, teď se to načítá všechno, tak abyste si nestěžovali. Toto není originální mapa od výrobců Farming Simulator, ale je to od mýho kamaráda. A to tady všechno proklikám, aby se nám to tak nelágovalo. Pak na tlačítko. Jo, jsou tady ty vlaky. Ještě jednou to rychle projdu. Okay. Proč ho nechali takhle tady? Já radši zaparkuju do stanice Dřevorubecké. Vlastně to je můj kamarád, od kterého mám i mody, ne všechny, ale mám o ní i mody, tak on má na to i tým, dá se říct, on je v týmu, co to dělá, možná už ho znáte. Já teď nevím, jak se jmenuje. Tak. Co pak bychom mohli udělat z 25 000? Asi nic. Já pořád, jak jsem to dlouho nehrál, pořád mačkám špatný věci. A oni většinou ty mapy dělají takovýto a většinou už tam máte všechny pole, takže i když to mají tak trošku nechytaný na tuto 17, ale chci vám je představit pěkně odznova, i když tu máme dobrý stroje, dá se říct, tak. Se podíváme, kde to je zraní už. Zkusíme se podívat na tu osmičku a uvidíme dál.
Že zase jedu blbě. Já bych se měl dívat na tu mapu radši. To jsem měl dobře. Já jsem tuto mapu ještě nehrál, takže žádný špatný komenty, prosím. Vy jste určitě taky nehráli. A teď nevím, kde je výjezd. Jinak oni většinou, jestli si pamatujete, tak on dělá mám pocit v tom týmu Kofiho, že protože on na tom pracoval, na těch mapách, na Farming Simulatoru 15 od toho Kofiho. Takže pokud znáte Kofiho, pokud znáte jeho firmu, tak by to mohlo být dobrý. Musíme vyjet tady, tak kde ty auta. Co to je? Jo, je tu, konečně. Tak to se zase samo neotevře. A jo, to musím držet, ok. Posunulo mi to auta. Oni většinou mají módy dobré, takže snad tento mod taky bude takový lepší. Že nebude úplně nic. Pardon, nějak teďkom mám asi venčerinu, ale to přežijete. Přece jenom to můžu upravit, nebo vlastně já to hru aj se stříhávám teďkom. A podíváme se teďkom, jak to není vyrostlý, tak se podíváme po mapě. Ale prvně si dáme čas na 15krát, aby nám to rychlejc šlo, takže nám to rychlejc poroste. Takže jenom jim řídit auta zevnitř. Takže to jsou dvě farmy, co jsou blízko sebe. Já jsem se díval na tu mapu předtím a 3 vesnice, takže to jsou. Když mají to někde nevychytaný. A toto je přesně ono. Oni dělají taky čáry. Ano, je to kraj. Já mohli před to dát ještě nějaký normální stromy, aby to nevypadalo tak placatě. To je akorát na mou ruku. Jak Mr. Bean? Nebo ten? Jo, vím, který. No víš, Ten. který hrál Mr. Beana. Jako lidi jsem zpět, mám tu kámoša. Co tě slyšej, ale když slyší mě, jo, to bude hlavní, no. Teďko jedu na objížďku, kde mám zralý pole, protože teďko se zjistil, že všechny pole jsou moje. Neznaším repráky. Taková menší zkratka. Zkrátky se dějí pořád. Hlavně já to asi vystřihnu, než to najdu, protože to by bylo 30-minutový video třeba, nic bych tady neudělal. Asi tak 20 minut.
takový průměrný čas na YouTube videích. No to zase záleží na tom, jak dlouho to vydržíme. Protože to zajímá každého. Teď se zbavíme, že to asi vystřelí. Protože ne, že kvůli tomu, že se zbavíme, ale kvůli tomu, že to se možná i to jsou to velký pole. Ještě pole. Všechny ty pole jsou moje. Já se jdu podívat kolem dokola, jestli tu není už nějaký zralý, abych jel kombajn, když mám peněz. To chci udělat bez cheatu. A tuto mapu teda dělá ten lip. Lipouš. Tak, vesnice, lidi, maximálně 50. Co když pojedu 60? Fakt. No určitě. Hele, tady jsou ty. No, já jsem si myslel, že jak v těch jejich minulých mapách se to urazí, prostě spadne to na zem a nic. 1 ze 3 vesnic, tady mají být 3 vesnice. Tak, mě zajímá Ora. Máme tady orlíky normálně. To je co tam je napsaný? To je něco polského. Co si boj, nebo co, nebo... Bog. Honor. Bog, honor. O-J-C-Z-I-Z-N-A. Kdo se na mě dívá jako Polák, tak ať mi napíše jako, co tam je napsané, protože já polsky neumím. A toto moje krásný párko už má zašpiněný kola. Proč jsem mu vypnul motor? Jo, protože se to vypíná automaticky. Jo, já se to pak vypnu, ale teďkom. Já nemám mapu. Asi pojedu do banky a tam si vezmu prach. Z banky. Tam bude nějak 200 000, mám pocit. A za to koupím nějaký hardware store. Můžu se podívat do boku. Kolik stojí ten hardware store? No, 317 000, no. Ale můžu koupit. Ne, cheaty ne, v tomto ne. Jo, viděl se dělá. Ne, tak toto ne. Koupíme ten nejlepší, ne? Když si 21 můžeme. To je převážecí. Já bych na začátek koupil tento, protože aby jsme moc se plýtvali penězma, aby jsme měli něco do zálohy. Tak to podobný jako. Ale teda musíme jít do ty banky, která nevím, kde je. Můžeme dát tyto mapy. Asi ne. Ne, to je prodej zvířat. Možná to bude v tom obchodě. Tam to většinou bývá. Tak jako tady máš pořád rovnou silný pořád. Tady už nemáš křižovatky. Maximálně na poňačky. A tam pojedu přece autem. Vidím se mi to traktuje starý. Jo no. A škoda, že tu není ta 4kolka. Pokud se mu nezavrtají to. Už vidím, jak to tady zahakuješ do výšky. Hele, Rob, jdeme se pomodlit.
počkat. Je tu někde parkoviště? Asi tady, to je vyježený, tak... Udělal jsem z Robu nový parkoviště. Tak, kdo tady je? Co tady je zase napsané? To je něco polsky. Měli by to udělat víc kvalitní. Aha, to není polsky. Ne. Her Jezus. Her je německý. Jo, tak to bude německy, no. Herr Jesus Christus? Ano, nevím. To je zvýrazné, jako trošičku. Jo, no. Já to řeknu Lipimu. Tomu. Jo, on dělá s Kofiem tyto mapy. Jo. Kofi. To je slavný modář o farmingu, jak 15, tak i 17. A když do 17 toho zatím moc neudělali. Pozor, srnky, to chci tady vidět, ty srnky. Jo, další auta. Bioplinka, ok. Tady je normálně, jsou jezera. Já jim to zakážu, tady žádné jezera nesmou. Jen tak. Nevím. Počkat, toto celé ještě dosem byla vesnice. No mají to asi promyšlený trošku. Alebo jo, no, někdy se to tak dělá. Strmej kopec, dívej. Dívej, jak to vyjedeme, 118 km za hodinu. Ale já jedu jak na dálnici. Abych mě zpomalit. Jak 120 to má, mám pocit. Je obchod. 50. 50 se to má je. Rychlé brždění. V reálu bych to urval, zničil auto. Jo, ale to přijme takový reálnější. Tak. Tady ten obchůdek, já se takhle zvenčí podívám, jestli tam je pančíčka. Rychlé brždění. Já jsem přelezl ostnatý plot. Jsem bural, co si chce něco vyzvednout. Já jinak nevím, kde by mohla být ta banka. Není to tady vevnitř? Takže by jako prostě bych šel dál. Jede to. Jo, to bude asi můj domov nový. Bez dveří. To je jak ten pořad, co by bylo, kdyby nebyly dveře. Takže já jsem chtěl nastoupit do jiného vozidla. Jsem kokot. Ale dívej, on to stejně vypadá. No jo, no, to si taky můžeš nastavit. Ta 17 je lepší jak 15 náhodou. A i graficky. Ale oni udělali pohybující se vleku. Bugujou se jim tu dvě textury, bílá a šedá. Vidíš to? Neumím to. No já taky ne, ale aspoň bych to neudělal takhle. Chápu, že to může být stín, ale prostě aspoň bych udělal jinačí. No, že a pořád nemusí foukat, tak udělám aj spadenou, ne? Prostě s foukou, nebo jak se tomu nadává. Ježa. Ty kanál nebo kolo? No, vypadá to jako upalený kolo. Tak jako myslím z jinýho, ne? Taky ty hrávky. Akorát tuto texturu nedodělali, vidíš?
Je to plochý, ještě se mi to buguje. To měli vylepšit. A tam jde normálně takový to stromy, ne? To vypadá tak. No, než to. Takový, to vypadá jak plot tenkej. Oni se mu dělali plot. Já nevím, kde to asi bude. Mám pocit, že jedno tlačítko z několika tí by bylo... Jo. Já to stopuju. Ale... 9, ne? Je to rádio? Jo, to rádio. A je to pop. Co jináčí rádio? Tam asi jináčí není. Jsem do tempo, máte s nebou. Já už nevím. Nevím, co to bylo. Ne, tak nevím. Ale to většinou bylo u obchodu. A tady je druhá vesnice, ale není označena, že to je vesnice. Tak trošku menší. A jo, tady to je. Je to v Polsku. Proč neudělají ruskou mapu, to by bylo lepší. No, Českou dělali do 15, teď si chci udělat Polsku. Ale chápeš, ruské mapy se málo dělají. Teď, kdyby ta banka byla u mě na farmě, to mi věř. Teď tu se nehrá. To 22 km za hodinu je max. V té 17 je nově přidaný, že jak dlouho budeš hodně budeš jezdit na tom jednom místě na trávě. Nevím, jestli to dali do této mapy. Jinak to je že pak se tam vyjezdíjou koleje. Jo, ale že tam budou navždy. Že tam nezmizej. Já na to kašlu. A jedu na farmu. To by mělo být touto cestou, ne? Ty sem? Jo, je to cestou. Proč? Tak to mě zajímá, jestli to tady je, tak budu jásat. Pokud to tady není, to to zabiju. Blbě zatáčí, to jede rychle. A toto auto tak dělá v reálu. Já si to auto nikdy nekoupím, toto auto. Tento díl první je takový nudný, spíš se díváme po mapě. Toto je snad obecní úřad, nebo co? To nejde. A hlavně, že to nejde otevřít, co? To by mělo jít. A to dá všechno. Headroop. A proč by to mělo fungovat? A jo, to bylo za starých farmingu, co? A v tom farmingu to tak většinou. By to bylo takhle otevřené i tam, okej. Já jsem slušný řidič.
Nezabijím lidi. Jenom nima projedu. No právě to nejde. To. Jenom z nejhorších věcí. Někdo to má to stejné auto jak já. Stejná barva. Stejný pick-up. Počkat, co znamená vlastně pick-up? Pick je něco vzít, ne? Up je nahoru. Že něco s něčím nahoru to je. Tak je možnost. Zafunguje tato brána, co to je blíž. No ale já to si nemusím zaparkovat. A auto nemusí mít prostě někde na farmě. Tam to je hnusný. Nechám se ve vesnici, tady na chodníčku. Ne, tam se budu točit s traktorami. Tak jim to nechám tady. No problému. No? Jo. Ona se sama zabila. I tím projde, dívej, ještě jedna. Počkat, a mají lepší kvalitu. Mají lepší kvalitu lidí. Dívej, ona se sama zabije. To kdo viděl v reálu. Já to všechno už mám od začátku. Nový traktor. Já hraju to nový. Ten nový traktor, nevím. Teďkom nevím, prostě. A teďkom hraju jinak uložení, víš. Dám co nejrychlejší čas, protože už chci seknout. Mají lepší texturu, takže nepoznám, jestli to je zralé. Ale podle něčeho by se to dalo poznat. Pokud to je i v tomto farmingu. Takže toto je řepka. Žádná řepa. To bude. Tady je ta banka. Ne, já se chci půjčit. OK, máme 175 000. 188. Tady je růst. Roste. To už je hotový. Ne, roste. To je roste. Takže je to připraveno ke sklizni. Jestli zkouš, jestli to půjde. Nepůjde. Odsloní na tě. Uvadle. Počkat. Je to tam zaplý nebo vyplý, já nechci, aby mi to uvádalo. Nastavení. Jo. Zesychání rostlin vypnuto. Ostatní, žádná půjčka. Já nevím, proč mi tady dali toto. Já vůbec nevím, co mám dělat, protože tady, jak teďko mě nemůžu dělat, tak to je nuda. Můžu se jen tak projíždět s pluhama. Nebo s něčím jiným, no. A nebo si koupíme kamion. To bude lepší na prodej. To je něco jak teďkon Tatra, jak je. Máš to aspoň v jednom. Hlavní barva. A to bude celý černý. Rudě červenou jako muši. Nejlepší motůrek. Koupit. Ano. Za to bude mít takový ten starý rachot, protože toto je stará rachotina. Já jsem turbo.
No co? To byl nejlepší. Načítá se. Do toho. Jo, má to ten. Takový ten starý dobrý. Prostě. A víš, že toto je ruský? Tato značka. Ne, kama. Dívej na to. Kamaz. Mají to dobře udělaný. A to není od Lipio. Ne to otevřeme, chci se pozněte. Jo no. Obchod mi nevykradou, to není můj. No problém. Se to hýbe. Takhle to jak jedeš. To je dobrý. Akorát je blbý, že to je takový jednobarevný. Vlastně asi s tím, jak si to tam dovezu a zkusím něco prodat, tak tím skončím pro tento díl. Můj kámoš se tady troubí, aby prach uhnul. Ale jede to teda poměrně rychle, 93. Na takovou rakotinu. A ten motor je dobrý, takový starý. Tak to si pak musím koupit. Co to? Tak trošku jsem nedával pozor a do čeho jsem narazil? To se podívám asi opakování. Jak to budu stříhat. A ještě, že se tu něco dá udělat s tím. Nemusím to převracet jak idiot. Dám jednoduše mapu. Druhý plugin. A tady si ho najdu, kde jsem. Tady. Reset. Ano. Tady teď je. Tady je. Nastoupit. Rychlejší cesta. No, ještě něco prodat. Tyjo, to hnusně svítí. Vidím to, jak to hnusně svítí. Kdo? Jo, no, ten by byl z toho úplně na větvi. Že kurma to jedu. Hele, už to jde vidět, aspoň, že tak. Už ne. tak trošku to mají špatně. Vypneme si tyjoka. Prach uhní. Já se tady vyjezdím tu zkrátku. No co to celý objíždět. Můžeme jet zkrátkou. Tak a teď kde mám to sítě, nebo jak se tomu říká. Ty trubky velké. Mně se udělali toto. Já nevím, jak se tomu nadává, já tomu budu říkat trubky. A jako celý ten komplex se tomu říká. Ty žalude. To je divný, někdy tam ty písmenka jdou vidět, to nikdy ne. Já chci vyzkoušet, jestli to funguje totiž. Že bychom to zkusili jen tak vysypat na zem. To se dá. Tady už konečně. 15 to nešlo. Nevím.
Nic tam nemám naložený. Ty mi vykládáš kyslík. Jo, to bylo v tom jak Top Gearu, jak tam měl naloženo, aby mu to jelo líp, a pak to tady vyložil všechno. Jedem. No. Jak jsi zmyslel, že to funguje? Tak to jsem taky neviděl. Já nevím, kudy mám se do tý... Já se tam ležu. 11, už jsem to našel, konečně, nemusel jsem to objíždět. Už jsem tady trošku našel. Už jsem tady zas. Já miluji farming. To kdyby nás býval, tak to prodáme. Mlečíci. To... Jo, to vypadá jako by tam někdo stál. A ty semínka jsou dobrý. Ne, oni je změnili, já je zabiju. Jo, ale nejsou až takový dlouhý. Víc toho nemám. Ne, tam nemůžeš nechat takové věci. Já. A teď si to zase vysypeme zpátky. Ne, tam bude jenom I. Až teď. I. To nefunguje. Tak. Já se tady. Jo, kámoš, učím. Tak čau. Stejně to pojede. Od toho rozloučení to odstříhnu, takzvaně. No co, no ještě natáčím. Chci vědět, kolik tam je těch minut. Určitě 5 minut odbude, protože já jsem natáčela i to zapínání a vypínání teďko. To je ta peta. M4A. Francouz.